Nazdar lidi, vítám vás u 19. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. Tak, v dnešním díle ještě v rychlosti jako vždy trochu pošteluju zvuky, ať se slyšíme. Musíme dodělat tuhle naší slavnou farmu, k tomu nám chybí asi pistonů několik a navíc jsem dostal osvícení, nebo prostě mě napadlo, jak to dostavět. No, jednoduše, prostě tady jsem vymyslel, že když se tady udělá takhle jakože vyvýšenina, tak se tam bude dát jednoduše toto, jak kdyby pokračování těch, akorát to bude jako o stupeň výš. Prostě zkusím to tady předkopat, jenom pro ukázku. Tady bude voda končit a tady už budou ty písky, tady budou písky, písky, písky. Takže to musím takhle vykopat vlastně celé. A když bude tady písek, tak to musím ještě o jedno víc do výšky, aby to bylo všechno, chápeme se. No. Takže já bych to asi zhrnul do... Já bych to zhrnul do timelapsu, to jenom vykopu a potom ještě vyběhnu... sehnat nějaký písek a hlavně poušť, asi už si... No a musím zkusit na poušti, protože když to těží člověk na pobřeží, tak je tam pak taková škaredá díra. No nic, takže já to zkusím tady vykopat a odběhnu to ten písek a za moment se zase uvidíme.
Takže dobré, takže mám pocit, že se to povedlo. Ještě jsem si před výpravou udělal ten diamantovou tuto, aby to bylo trochu rychlejší. A teďka můžeme udělat z toho pořádné množství, jo, ještě se nám těžil pár sandstoneů a můžeme udělat pořádné množství sandstoneů. A ještě mě podstatně úplně geniální myšlenka bleskla hlavou, že když se pod ty vody, jako ty vody, které nám tam sváží, i pse docela zaš, pod ty vody, které nám tam sváží, když se tam dá led, takže toto, takže to bude mnohem rychlejší ty itemy se pohybovat, takže z toho plyne, že budu muset jít udělat vědecký pokus, ale to až ráno, ještě si jdu první vyspat. Jestli změně, když dám na led vodu, jestli se ten led z nějakých mně neznámých důvodů nerozpustí. Takže to musím jít vyzkoušet. Ale doufám, že se vám timelapse líbil, ještě vůbec nevím, jaká byla hudba. Ale to se když tak pořeší až za pochodu, jak to budu stříhat, teda určitě se to pořeší, až to budu stříhat. Dobré, tak mám tady 300 sandstoneů, teda dva a kousek. To je dobré, po cestě ještě jakýsi bordel jsem tam pořešil, no. To chce externě vyřešit. Já si tady ale vezmu ten kýbl a ty odejde sněžný biom. Sněžný biom je zase daleko. Nevadí. Já tam v rychlosti ještě skočím. Zaběhnu dát tam nějaký... Zatím nemám silk touch, právě proto to je ten problém, že musím až na těch ostatních farmách to budu dělat. Teďka musím v rychlosti doběhnout do sněžného biomu. To je docela daleko, že? No a dát tam toto, abych si ověřil, jestli se rozpouští ten, jestli se rozpouští led. Takový test, abych věděl, až to budu stavět, jestli to vezme a smysl nad tím přemýšlet, tady jde si láva, tuším. No, je tam. Chtělo by to nějak zabezpečit, ať tam nepadají dementní lidi, jako já. No, dobře. A teďka ještě, jak dojdu, až teda pokud tady nespadnu do nějaké zase vody, tak až dojdu, tak musíme udělat hodně pistonů a ještě víc těch, ještě víc redstone repeaterů. A pokusit se to zapojit, protože teďka, nevím jestli to bylo v timelapsu vidět, jsem se pokusil sklidit. Kromě toho, že jsem sklidil jenom jeden kus a druhá strana vůbec není zapojena, takže to je jako... Tady uděláme takovou ohrádku, aby se neřeklo. Dáme tam vodu. Dobré, jdem dom. Já asi v rámci úspory času to stopnu a ozvu se, až budu doma. Tak, nebylo to až tak daleko. A... Tého psa musíme někde odsunout do rohu, protože on tady fakt bude zavazet. Běž. Teď musím tak opatrně, dobré. Vám, že se za mnou nebude teleportovat. Toto vezmu. Ať mám, to je na ty repeatery. Doufám, že mám dost, jdu ještě udělat, prostředit ten bordel, co mám u sebe. Nějaká tyčka. Tady nějaký loot. Loot dáme sem. To je co, to přijde asi sem kitka, snowball, jejda, toto je bordel, taký snowball, co se snowballem? Dobré, a toto dáme sem do těch, do stavby, dva bloky si nechám, a to všechno si nechám, mám všechno, mám tu dole plnou bednu. Plnou bednu bordela, takže si vezmu toto a toto, jo, ještě dřevo na pistony, doufám, že ho mám dost, no třeba tak. A kolik budeme psát pistonů? Hodně moc, takže to znamená, že dřeva máme úplně málo. Nevadí. Uděláme aspoň takto, doufám, že to dělám dobře. Teďka logická úvaha, chybí mi železo. Chybí mi železo, no toho taky nemáme nějak moc. A rovnou, když už tady budu přerušený ten crafting, tak tady vezmu nějaké dřevo navíc. Jak vidím, že brzo půjdu ještě na dřevo, protože mé zásoby jsou takřka na nule. Jo, to by mohlo stačit, z toho bude dost. Tak, aspoň 15 pistonů, dobré. Redstone stejně železa máme zoufale málo. Takto a takto, výborně. Kolik se nám jich udělá? 15. Jo, to by tak mohlo být. 13. Ještě chcem a z těchto tří taky chci 15. No, aspoň 16 jich chci teda jako. Aspoň 16, kde mám nějaké dřevo tady? No tak aspoň takhle, ať jich je 18. Já můžu udělat i víc, že jo. Tady mě to vyjde tak takhle. Teďka ty, jak se to dělá? Na tato jsou potřeba zase dřevo. Na to jsou potřeba tyčky, respektive z tyček udělat torčku. Těch je taky velká spotřeba. 6. Jejda, z toho jsem se lekl docela. Doufám, že mě tady nebude otravovat celou dobu. 6. Zoufale málo. Já potřebuji dřeva víc. Víc dřeva potřebuju.
Dřevo, dřevo, 4 dřeva, to je moc. 2 tyčky, všechno potřebujeme. Všechno spotřebujeme takhle. Ne, že potřebujeme, ale spotřebujeme. To je 16, jo, to by mohlo být pár tyček. 34 tyček, takže to dáme takhle, 32. Výborně, z toho bude 16 těchhle, to je taky pozitivní. Mě spíš za chvilku dojde stone, jejda, všechno dochází. To je naprd 22, málo. Ještě potřebujeme dvě ty, dvě jsou k dobru, to bude na jeden ten. Ale víc už nevymáčknu, víc dřeva fakt nemám. Takže udělám ještě ten jeden poslední. A vrhnu se na tu stavbu, však to můžu pak už někdy dozapojovat příště. Jo, repeater tam stejně ještě jeden přijde to, no, dobré. Tak ty tady naberu ty bloky, jo, a tady mám ještě 5 těch, tak to nevadí. Si tu poberu, ať mám... Jo, tady je 15 tohoto, tak to je fajn. 15 železa. Jo, tady náš profesionální to. Tady to pěkně roste. No, tady to taky už pěkně roste, to je fajn. A tady jsem to takhle vymyslel. Písek mám někde, já jsem se všechno toho písku... Jo, já jsem debil. Já jsem ze všeho toho písku udělal sandstone. Já jsem si to vůbec neuvědomil. Naštěstí si by mě tohle mělo vystačit. 16 písků, takže... Takhle 8 na jednu stranu a 8 sem. 8 sem, vyjde to, vyjde to, vyjde to. Naštěstí to přesně vyšlo, tak to jsem teďka měl víc štěstí než rozumu. A vodu. Kýbl, myslím, že tady mám ještě nekonečný zdroj od té stavby. Jo, jo, jo. A takže tak, tady toto by mělo být 8 na délku, nám akorát spláchne tady tuto. Jak to vychází, jak to vychází. Krásně to vychází. Tam budeme muset vůli tomu jednomu, protože on je tady zkrácený, aby tady nepletly se ty jeho proudy. Ho musíme prodloužit takhle vzadu. Tak, to by to mělo zase krásně vyjít, jo, vyšlo. A ještě jeden ten, a ten budeme, ten potřebu dát tady, a ten zase normálně. Tak, fajn. Teď tady dát nějak ty pistony. Takže piston, tak, tudur. Jo, a ty hry Petru já potřebuji ještě mrtě, protože já ještě celou tady tu stranu nemám zapojenou a tahle taky není celá zapojená. Fail. No, takže to teďka bude dalších chvílích velké těžební úsilí budu muset vyvinout. Toto ručně z toto, ať můžu rozšířit už farmu o další typ. Tady přijde dodat glowstone, ať je tady dost světla, ale to teprve bude. To teprve bude. Jo, já mám pocit, že on nikdy nespadne sem, že on nejkdyby padne spíš sem. Že? Spadne spíš tady na ty. Mám totálně nedořešené. No. Že on, když bude padat takto, tak on spadne spíš dolů, než aby spadl sem. Co? Jak to udělat jinak by to šlo? Šlo by to, kdyby se tady byl blok? Blok, ne, nešlo by to takto. No uvidíme, přinejmenším tady budu běhávat, budu mít malou účinnost farmy. To se je. Teď jsem chtěl, to tady, co toto to je? Bych tam mohl dát nějaký slušnější blok, třeba toto. Nějaký slušnější blok, třeba toto. Co tady toto? Nějaké, tak to už hned to vypadá líp. Nechápu, k čemu mám asi 15 těch páček, když stejně tady ten signál nedojde. Dáme sem. Výborně, už nám tady, jo, tak ta je zapojená, první část je zapojená. A tady ta druhá část, nějaký stavební blok, třeba toto. Tak, tady teďka to světlo tady nechcem. Jo, a ještě 14 nám zbylo na druhou stranu. Ne, toto chci, tak, tu zapojíme, ono to tady, vyjde to, až po konec. Vyšlo to až po konec, tak to jsem velice rád. A na druhé straně to ale vůbec není vykopané, takže to znamená, co to pro nás znamená. To pro nás znamená to, že... tak, tady se takhle musím nenápadně podkopat. No, tož to jsou bojové podmínky, toto, bojové podmínky. Já tady vezmu takto, abych to tady mohl zastavět. Jo, já to můžu dát tady, že jo, ten nekonečný zdroj. To by bylo ideální. A tady to musíme celou podlahu rozkopat, abych se dostal... Sem se chci dostat. A tady je zase ta voda, že? Kolik jsem to tady musel vést, takže tady 1, 2, 3, 4, 5 a to už je zatáčka nahoru, takže 1, 2, sakra, 3, 4, sakra, no naštěstí to teče sem dolů,
se stala zrada. Jo, tam byl štěrk, jasné, chápu, chápu, štěrk, špatná věc. Proč je tam ten? Proč už se česem, když tam nemá tect? Cože? Jak to mám tam? Tady by neměl tect. OK, tak teče. OK, pohoda. To znamená, že já musím... Jak to, že teče? Jasné, tady to ten blok tady může být. Takhle, on stále ještě bude fungovat. Jsem si říkal, nic nevidíte, se omlouvám. Nevím, je to trochu zmátlo, že proč tam jedí, tady přece voda být ještě nemá. A tady už takhle já jdu nahoru, chci vylézt, abych tam... Tak... Ne. Jo, na to vylezu. A tady už budu pod tím. Tak vylezu tady nad to ještě jeden blok, takhle, takhle. Doufám, že se neprokopu někde do předchozí, do toho druhého patra té farmy. Takže tady, takhle se to povede tam, dozadu, dozadu, dozadu. Až se dostaneme k pistonům a to už vykopu z druhé strany. To je hodně takové, parkour. Tady vykopu, jak je to velké třeba, já tam potřebuji vlastně dva bloky, takže to já musím kopat takto. No teoreticky bych nemusel, to tam položím, takže stačí, když budu kopat takhle. Takhle, to stačí bohatě. Tady totiž potřebuji stejně projít. A tady přijdou všude nasázet ty... Tady ještě je piston, kolik ještě dozadu? No, tak to zkusím, zkusmo, tady už ne. Takže tady to přijde opatrovíš, takže takové... Výšťka opatrovíš. Jak to tu je, tady je piston. A toto je druhá řada. Třetí, čtvrtá... Pátá, šestá, ještě tam je. Furt tam ještě je. No to ještě... Dobré, a tady už to vypadá na nějaký konec spíš, ne? Protože tam podívám. Končí to štěrkem. Tam nic nevidím. Je tam nebo tam není? Není tam už. Cajk, takže vezmu si těch 14, těch mě dva budou chybět. Zcela profesionálně, dva budou chybět, respektive tři. To tam nasázím takto. Takhle. Jeden tady musím dát, takže mi bude chybět jenom... Cože? Jo, tady toto je asi zkrácené, že? Tady toto nemá délku 8. Proč to nemá délku 8? Čemu by to vadilo, kdyby to mělo délku 8? Kdyby přece to ten zkrácený... No, nebudu do toho drbat, asi mám dobrý důvod, proč to tak mám. Jo, redstoneu... Sakra málo redstoneu, sakra málo redstoneu. No, to jsme daleko nedošli. V inventáři žádný není a v bedně pochybuju, že nějaký je, sakra. Já jsem to chtěl už teďka zapojit. To mi štve. Nemoc štve, to je úplně zoufalé množství. Aha, 64. Tak to je zlatá zásoba. Nebo ne, železná zásoba. Tak tam rychle skočím. A jak to tady přijde zapojit? Tady to přijde nějak tak. Asi tak. Funguje to furt, funguje to furt. Tak jo, tady to být takhle nemůže, protože tady je podlaha. Tady to být nemůže, protože jak tady dám podlahu, by se to odřízlo. To znamená, že to musí jít až sem. Tady se to musí oddělit nějak tak, se to musí oddělit, tady nevadí, že to je odřízlé, a tady to taky musí jít až za konec té podlahy, tady když bude tady blok, aby to tady prošlo, jop. Tak to jsem vychytal, toto můžu klidně znova zaházet, ať tady nemám takové dementní díry. Tak, ještě tady. Ale tady si představím tu podlahu, tady podlaha, i jo, vychází to. Tady někde přijde dát po cestě ještě ten repeater, sem bych ho asi dal. To je ten poslední, který mám. No já ho musím dát ještě o jedno dál. Doufám, že to vyjde. O jedno dál bych ho potřeboval dát. Tady dozapojovat ty redstony. Tak. Došlo to až na konec? Jo, došlo to až na konec, protože tady ten první není to. Takže to tak můžu klidně nechat. A pak tady akorát přijde skočit dát navíc ten jeden. Tak dáme taky světlo, ať se tam nerodí nějací škardáci. A tak, teďka v tuto chvíli farma by měla fungovat. Krásné, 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 úžasné.
Dobré, tak teď ještě tady ty glowstony, už bych tady mohl začít sázet. Glowstony. A tak. Glowstony. Tady na ten prostřední ten. To znamená tady. Tady bude strop, tady toto už je strop, ten, do kterého to přijde dávat. Takže takhle nějak. Normálně je vždycky objedno nebo v řadě. Vzhledem k tomu, že chceme dost světla, tak dáme celou řadu glowstonů. Sice je to takové poměrně plýtvání, ale to si myslím, že vůbec nevadí, to je v pohodě. Ještě tady tak a tak. Jo jo, přesně tak. No a jinak ta farma teda by měla být designovaná stejně jako ta předchozí, takže teď nejsem si jistý, jak to tam přesně je, ale myslím, že tam jsou jako určitě glowstone, sandstone a obyčejný stone. Asi tak nějak bych to udělal. Dobré, světla máme dost. Ještě by to chtělo tady tu podlahu nějak vyřešit. Já tam stone, nebo rovnou ten stone brick. Rovnou stone brick tam dáme. A rovnou uděláme ten vzor, co je opatrovíš, takže... Tady budeme chtít mít brick, to znamená, že tady bude toto. Tady bude toto. Toto tady už musím nějak předpovídat. Takhle, brick, brick. A brick bude taktéž tady. Tady a tady. Tady ho radši dám taky, protože by mě tady ještě spláchl všechny ty mé redstony a to by mě akorát naštvalo a zdrželo a tak dále. No a tady přijdou všude dát sleby. Jo, i sem. No a tady dáme zatím sandstone nějaký, co jsem tady nějaký hladký sandstone našel. Tak ho sem můžem dát, ať se tady trochu za ucelí ty díry. Zatím to není v plné parádě, ale myslím, že to stačí. Takže já skočím pro... Neskočím, mám tady krafťák, takže dělám tak, pár slebů. To mám doživotní zásobu slebů, už nesmím nikdy v životě vyrábět. Protože jinak bych se asi z toho zbláznil. Tak, tak a tak. Jenom zkusím, jestli to ještě funguje pořád. No, jsem to odřízl. Takže musím to nějak... kde je chyba? Kde je chyba? Někde se stala hrozná chyba. Jo, to tam nedosáhne. To tam nedosáhlo. Takže hroznou chybu musíme napravit. Hrozná chyba se stala už tady. Jo, takže toto musíme vzít si a posunout někde až. Stačí, když to posunu. Tady je voda, tak tady to bude tady. Tady to bude, tady bude ten. Aha, takže tady nic, takže nic, takže nic. Takže tady... Tak, přesně tak. Jo, už se to zmačklo, slyšel jsem to. Dobré, takže... Já se s vámi loučím, děkuju za pozornost. Prosím, odběrujte, lajkujte, pište své připomínky, co se líbilo, co se nelíbilo. A uvidíme se v dalším díle. Tom se loučí, takhle. Čau.